vyjdete z muzea, tak ho najdete v trávě. On je takový hodně ochytnej, tady dětem dáme, je takový kořeněný a trošku chutná citronově. Nejen o popenci břečťanovitém, o kterém byla řeč, ale také o dalších už pozapomenutých rostlinách a plodech, které před lety mývaly význam pro přípravu různých lidových pokrmů a nápojů, se mohli lidé dozvědět 18. října v Muzeu Luhačovického zálesí. Dneska slavíme Světový den výživy a současně se vlastně po roce loučíme v muzeu s výstavou, která se jmenuje Lázeňské menu. A ta výstava se věnuje historii luhačovické gastronomie, takže tomu, jak tady dřív lidé vařili, z čeho vařili, co pěstovali a také jakým způsobem potom stolovali a v podstatě všechno kolem pohostinství v lázních. Na rozloučenou jsme sem přizvali lokální producenty potravin a předvádíme tady výrobu sýru a dalších mléčných výrobků, lidé tady mohou ochutnávat mléčné výrobky, ale také třeba paštiky, jehněčí maso a tak dál. A současně tady provádíme návštěvníky tou končící výstavou a připomínáme jim třeba také to, že v Luhačovicích už ve 20. letech bylo několik vegetariánských jídelen, že byly velice oblíbené a to už je taky něco, na co se vlastně zapomnělo. V programu byly k vidění také různé dokumentární filmy ke dni výživy a myslelo se i na dětské návštěvníky, pro které byly zajištěny výtvarné dílničky i divadelní pohádka, oboje samozřejmě spojené s tématikou jídla. Dobrý den, učiteli. Nazdar, Kašpare. Já bych potřeboval mluvit s vaší Aničkou. Akce, kterou muzeum nazvalo Chutě a vůně zálesí, přilákala řadu návštěvníků. U těch sýrů jsme byli, výroby těch sýrů, tak jsme tam ochutnali všechny druhy sýrů. Bylo to hrozně zajímavé, vlastně to vyprávění k tomu, jak se vyrábí, z čeho co je, jak se to dá připravit. Ochutnat bylo možné také třeba šišky zadělávané Vincentkou nebo kávu připravenou ze žaludů. Je to takové zvláštní, trošku mezi normální kávou, meltou, ještě k tomu je to takové trošku zvláštní, když si člověk uvědomí, že to tady roste všude za barákem, tak je to opravdu zajímavé, nikdy jsem nepřemýšlel nad tím, že se dá udělat žaludová káva. Je výborná, opravdu doporučuji.